No, tak v tom asi stát nebudeš. Však netreb. Linku by to Sektorově ani ne. Linku, ale si nespěj. Moment, já tu mám 4 postavy. Tvoje mínus. Ty vole. A To rátaže bratovu, nie? A prečo ideme peši? To bola bolo. Hlavne netrepte sa dopredu. Je to blbo sportovať. Všichni zarasteme. Třeba udělám procento, než tam dojdu. Šer nenahodíš. Ne sme všetci na šer, myslím. A sakry drž. Navíc má. Dobre. Všichni nejsme na sakry. Jo, já makaci. Jako já sakry nepotřebuju si myslím teďka. Nejsou tu žádné. Dobre. Slabila. Ale až tady uvidíte toho zasraného guarda, tak pak sakry potřebují safety wall. Ten je v dalším patře až. Ježíš, ale salamander. Ne, ten je u nás zula. Či bruky. Jo. Dobře. Ten je hustý, ten... A bacha na reflekt. Reflex. Má 100 Bacha na reflex. Dolů. Jo, dolů. Ale tam... Sorry. Nevidím druhú význu. Bacha, za náma. Jedna se schovává. Něco zezadu. Takže to chceme zabít takým istým štýlom jako války? No. Neběj s tím čempem tak, já tě netrefím. Znamená, Halo, res. Bacha, No tě je partu, ty. tam jsou ti guardi. Ona nemá... Hej lidi, tam jsou ti guardi, tak teďka nechoď tam dopředu. Low, tak ty jsi to posral. Ty vole. Ještě, že trafil bojrangu, mačičo. Staty. Už jde, už běží. Kode si hodně blízko. Už běží. Tak bacha. Mám hit. Fajn. No tak teda se ukážte. Tylo, tak to vypínám efektivně, OMG. že? OMG, Celkom dával, je len problém. zvuky Potrebujem pas... A jsou mezi náma. Jsem mrtvej. Dobre, takže bez SGčok. Chce to ještě jednou čampano, co bude zabíjet ten bordel, co leze mezi nás? Blbosť, bez SGčok. To dáme. Myslíš, myslím, že bez SGčok. Asi sniperem to dáme úplně v pohodě. Však Bolo sniper tři striefa. snipery víc. A ak jab si nenahadzuje. Říkejte si OSPčka dost dopředu, jo? Hej, anebo... No, žádné že bych ho SPčka taky- nebudu. Že bych ho bombil. Zapíšte se do poradovníku radšej. Jak by měl... Ne, Era, ne. Era, nebombuj. OMG. Mezi Kto do náma ňu šutí? díra, magnet má tu díru. Do prdele. Ja stojím. Tam vůbec nebyla vidět ta díra. Res, Hlavně mezi rychle, náma resi. byl ten jeden lempl. Bacha. Sekry, daj ešte vidí. Já musím na textil. Pust gospel. Hoď ten gospel ještě na chvíľu. Nemám pocit, že v tomto Tam ho. spadám, že mám tento dole, mentál. SPčka. Pojď. Na No koho? tak skúse si nahadzuj. Na pumbu. Hodím jsem na... Druhy padaj zo mňa dole. Zostav se jinak. Však máš pln, máš dvojitý. Hodím sense, připravte Safety. se. Safety. Díra. No, obnovuju, ale... Tá salamandra. No. Hej, uplatá, Ale že to se ty vole vydrží dlouho. Ale je to ten mob. No to viem. Ty vole, a to se ty vole drží. Nebojí Měl se za ten magnet. Safety vole stojiť. Či magnete, OMG. Spaná, kloste sa? OMG však on ma ani netriafa cez to. Jo, Kagu, parada. Jedeš dobře. Ty jsi No ty vole jako svině, slyšíš to ne? Jo. Ako vidím, že všetci triafate ich rita. Ja Ale tak to nepotrebujem aj si tak si toľko dáva zvukových kasu. efektov, že nepotrebujem nič vôbec. Proste úplne mi zvukovka to nestíha. Bacha, respawnoval mobol, takže nie, že trafiť vedľa. Už nemá tých mobov vedľa. Připravte se, hodím sense. Bacha si moc blízko. No, Pohoda, afrči.
SPčka. Jo. Dobrý. Neboj, doplňuju. Kdo chce ještě z Pčka? Jmenovitě? Pohoda, ja zatiaľ stačím. Vlastne teraz si mi asi doplňal. Inak bude mentál mentál. sa snaž potom, hej. Dávaj si... Já už doplňuju beru průběžně, ale... Snažím sa. Môžete im ponahádzať na tých snajperov, prosím vás. Já jsem dával teď před chvilkou. No tá istá parta stačí čo na Valkyria. Jo. Akorát, že tady prostě to je zabijí trošku ťažšie a dlhšie. Lenže tuto je to trošku dlhšie, no. No, cesta. Vzhľadom na to, že má trošku viac HP. Ale chtělo by to možná Magne, nevím proč Došel, oni došel, dokazují došel. toho Wizarda SPčka. Oh my god, to ste posrali. Zabite to, zabite to. Rýchlo niekto. Poďte s tým mimo magnet. Do SGčka. Odlákej to. Tak ne. No, snažil som sa. Dobře ti. Dobre. Nie, pohoda, je to na ňom. Resujte. Dobrý. Ale bacha, sakry. Pristý down. Gak, koľko máš SP? No, Stringy, stringy. tisícovku. Stringy. Oh my god. Ja som tuto dole mŕtvý do prdela zasraný veľkoplošný meteor. Nezmenil si náhodou nejak element? Jako já mu dávám za 16 DSK, to je úplně blbost. No, ty Ja tiež. Nenahodil si spíš Agi? Pozor, Bru. Nie, nenahodil Agi. Má iný element. Když tak bych... El, hoď mu Som sen. nehovoril, že veľkoplošný meteor. Bacha. Magnet. Fort. No, Magnet nám umrel. My z ruky, my sme mŕtví dole. My sme dole. Jako já tu mám... To bolo preto. OMG, ani Agi, ani Blaze, ani As. Oh my god, to si prišiel bez čipov, to sme ti mohli niečo loviť. Silver si mal Říkal kúpiť, jsem, je jedno, jestli jsou silvery. Vlastne ja tu silvery mám, nemám silvery do neho strieľať. Je jedno, ne, je to úplně jedno. Alebo Falcon na Salty, to je... Na Poison to veľmi nepomôže nič, ale... SPčka, na Poison pomôže Ja Silver. mu dávam slušné DSK. Ne, musel být Poison Ricka by musel Milión být. 200. Máš tam holy 125. No, Pozri, ja mu dávam za 6 litrov DSK, keď sú lexnuté. Však DSK. Však DSK. Tak si moc... Nebo ti docházet Já na nevím, proč už mě to nebaví, tady ta profese. Proč já jsem s váma chodil vůbec? ty vole, tak pak když ten to spadne- Wizard... Vieš čo, odlogni Gagu, odlogni. Však jak Ne. Logni, daj mi login, ja to spravím. Jsem s ní hledal, prosím ťa. Oh my god, 900 000, to už je málo. To už aké easy. Ne, asi. Pri koľko sa mení na Ghost? Neviem. Som to tam Rovnako. starú verziu doma. To je tá istá percent, to je istá šanca, jak na Poison. Jedno z tých Na to Ghostovi. Hej, ale video nechcete zverejňovať, to by sme potom prezradili. Ne, video nie, Však video nie. nebudu to no samozřejmě, že ale nám to můžeš ale, když tak poslat. Budeme rádi. A to ani nebudu dělat, to nemám. Je to tam. Je to tu, je to Flameheart, tu. chcem Flameheart. Môj. Jo, mám ho. Oh my god, hej, tak... Já vím, Hej, Oh my Pohodička. Hele, Nubí. tak mě napadá, když mi dáte tu Wizard stevku, můžu jít zlomit. nedostaneš nič. Hej, kto mi dá Flameheart, ja chcem Flameheart, prosím, Flameheart. Ja ho mám, nedám. Ale Za 1 mega. dostal jsem 30% jobu. god. počkaj, to som zvedavý, koľko som dostal ja na A ekolosticovi. ty si bol Koľko MVP? som mal era? Já nevím. Já jsem byl MVP. Ale nevím, kolikrát se chcípal, že jo. Má 70,9 era.